Čau, já jsem Nosmek, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme video opět z EU trojky, protože vás to neskutečně baví, stejně jako mě. Ano, já doufám, že vás to neskutečně baví. No a dneska si budeme zkusit sundat Helgora Pekelního, chtěl bych ho dneska dát, máme na něj asi 5% šanci, takže teoreticky by na nějakých těch 20-30 hub mohl padnout, ale jednak se mi taky ještě otevřeli stíný podzemka a tam bych měl sundat asi 6 podzemí, takže z toho by mohly být pomalu 2 levely. Takže to je dobrý, takže to si vyklikáme nejdřív a pak pojďme toho Helgora, uvidíme, jestli padne. Máme nějakých 60 hub na video, takže jdem to utratit prostě. Tak jo, jinak chci vám poděkovat všem za podporu, je to úplně skvělý, moc si to vážím. Budu moc rád, když na toho video dáte like a taky budu moc rád za odběr. Pokud byste mě chtěli nějak podpořit, tak mám svůj vlastní creator code, který můžete vidět nade mnou, takže když si budete kupovat hubičky, tak tam můžete zadat ten kód a tím mě vlastně podpoříte. Jo, je to čistě na vás, ale říkám, moc by mi to pomohlo a podpořilo. A vás to vlastně nic nestojí, je to vlastně taková podoba, pomalu jako kdybyste třeba poslali nějaký malej donate, jo, takže jo, takže pokud mě sledujete další dobu a kupujete si houbičky pravidelně, tak budu vidět rád, že budete používat. To je asi jak všechno a jdeme na to, jdeme klikat podzemka. Takže já bych začal těma stínýma, doufám, že ta stoko krysa padne hnedka na první, jo, paráda, krásně, jakože nechci právě na těch stinných podzemkách utratit jako moc hub, jo, takže budu se snažit to tak nějak, doufejme, že to padne co nejrychleji, protože chtěl bych, aby nám zbylo co nejvíc hub na toho Helgora právě, takže uvidíme, jinak točím to teď zase na počítač, takže můžete mi klidně dát vědět, jestli je lepší, když točím na počítači, anebo když točím na Nojasu. Na Nojasu teď právě vydávám video na YouTube, takže tam jsem teď nechtěl točit. A dáme si ten stinný svět, opět, prachopíra, to by mě viděl o trochu těžší, ale je dole, paráda. A padají nám nějak pořád rukavice na vara. To už jsou normálně asi třetí rukavice, co mi padly na válečníka. Okej, okay, podíváme se do chatu. Belzebo spadl na 1,2% na 10 hub, ok, tak to je good. To je cool. Dobrý, my vlastně v tom posledním videu, který jste ještě možná teď, když, no, asi už toho viděli, teď když natáčím, ale teď se právě vydává, tak v tom posledním videu jsme sundali Belzebose a taky jsem na ně neměl žádnou velkou šanci. No, takže snad prostě ten Belzebos vypadá, že padá. Tyjo, tohle jsme nevzali. 36 milionů. Teď jsme nevzali 37. No ale teď už jsme vzali 47. Paráda, na 3 houby OK. Mohlo to být lepší. Asi bych dodělal ten level z tornáda. Možná, uvidíme. To bychom možná mohli. Uvidíme, jak to bude padat. Jedno tornádo padlo, máme tady mage, to by mělo padnout hnedka taky. Paráda, válečník to už bude horší. Není, je dole, paráda, 217. To je krásný. To je krásný ovšem, budeme se snažit to trošku zaspamovat, taky aspoň. Vylepšíme se, jasný, co ten Cloverbirds. Já už dneska nemůžu rozebírat moc a mám docela plný inventář, to se mi docela nehodí. Jinak event další by ty měl být gold, takže to byla paráda, na to se mega těším a duše. Jenomže já nevím, jestli do té doby jsem schopnej mít podsvětí, protože potřebuji důl na drahokami na desíce a mám na osmice s tím, že se mi ještě staví dílnická ubikace. Takže zítra bych teprve stavil dům na devítku vlastně, kolik to trvá na devítku, ok. Na devítku to bude trvat nějakých 20 hodin a na desítku to pak bude trvat, to nevím, to zjistím. Ale podle mě třeba 2 dny, takže dneska je středa. Ještě tady platu. No, jako možná bychom to mohli stihnout ještě o víkendu mít podsvětí, protože by bylo fajn, ty duše by se hodily určitě. No. Hlavně bych chtěl taky mít už zítra nejlépe ty runy, těch 1000 run, já fakt nevím, neměl jsem vůbec štěstí tady na obchodníka, nepadl mi ten přeskok, jak můžete přeskočit třeba 7 dní nebo i vlastně třeba 3 dny nebo 2, nebo 1 teda, 2 ne, to bych kecal, tak to mi vůbec nepadá a to je škoda. Takže jdeme dál do stinných podzemí, máme tady válečníka, kterýho si podala normálně Kunigunda a padl nám epic na nás. Okay. A je dobrý, jakože fakt v pohodě. No tak to jo. Tak to asi si tady vidíme drahokám a asi si hnedka si ho třikrát vylepšíme zatím. Pak bych si ty věci chtěl vylepšit víckrát, to je jasný. Ale nechám si nějaký ty železa
do zásoby. No tak to je paráda, jsme skoro full epic, už nám chybí jen prsten a prsten tady máme na mage. Ale jo, to je dobrý, to se mi líbí, ale máme, ty kokos, my máme hodně výdrže teď. Máme pomalu stejnou výdrž jako obratnost, jakože ty HPčka se nám jako budou hodit, ale si by potřeba větší ten hlavní stat, kort právě třeba na toho Helgora. No, paráda, padl nám takhle hezky. Brnko na Marka, to se i hodí, paráda. No, ale už nám ta ubývá místo v inventáři, a jakože hodně. Zuřivý vlk by ještě mohl padnout, na něj je taky nějaká šance, ale dáme maximálně tak do 50 hub a pak půjdeme na Helgora, jestli je dole. Další rukavice na Vara, jakože další, ale moc to tak spíte, čekal jsem, že to bude dávat víc. No, já možná ty rukavice mu vyměním, dám mu tyhle ty, můžu mu tam dát i rovnou ten gem, aspoň se ho zbavíme, paráda. Máme dvě místa v inventáři, dobře. Jako mohl vypadnout i ten sedmej, tady zlej bandita, ale ten už bude asi těžší o poznání, ale 2,7 milionů. Myslím, že tam se to může poštěstit, abychom to, no, ty to mohlo padnout. 8 milionů jsme podle mě úplně v pohodě schopni sundat. Pojďme ale do 50 hub, jak jsem řekl, a pak pojďme na toho Helgora. Ale chtělo by to víc té obratnosti teda, no. Já mám prostě smůlu, mě nepadají vůbec. Drahokamená obratnost, tady mám jeden dobrý a jinak bych potřeboval tyhle ty tři vyměnit, to by bylo hnedka nějakých 300 statů, plus s elitkama by to dalo třeba 450 statů, což by bylo hodně, to mě hodně boostlo. No takhle si můžeme dovolit jít prostě takhle, no. A jako nemám o moc větší základní stat než ten Helgor. Ten Helgor má, no nemáme dokonce ani větší, on má víc o stovku. Ale sympatický první pokus, milion mu zbyl, protože jako vidíme, no, jakože mohl by padnout na 40 hub, protože přece jenom ta šance na něj byla docela vysoká, je dole. To je bomba, to mám radost, paráda, takže 219, no super, 220 dáme dneska, úplně v pohodě, to je paráda. Dobrý. 220 bychom mohli dát asi přes tornáda, protože vílu Jindru nedáme. Jsem koukal na ně, fakt úplně malá šance, ale dáme tam třeba ten jeden pokus, zkusíme. Máme teď malý damage a i když máme docela do zápéček, tak my absolutně nemáme damage na to podle mě teď momentálně. Takže to ne, to necháme být. A buď to se pokusit ještě o to stíní podzemí, anebo tam rozjet tornáda. Věže teď se mi nechtějí moc klikat, hlavně na to nemám místo v inventáři. Takže jo, je dole, bomba 220, ok, začali jsme na 215, myslím, já už nevím teď, asi 216 nebo 215, teď netuším, určitě Helgor asi uložíme, začínali jsme na 216, no, takže jsme udělali 4 levely, což je dobrý, to už budeme mezi těma většíma levlama v cechu, koukám, nade mnou už je jenom vlastně 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lidí je nade mnou, tak to je docela pohodě, jsme 11 největší levů v cechu, to je krásný, no ale nemáme místo v inventáři a co teď s tím, kilometik, ten bude za dva rozebrání, no to vyprázdníme, a tohle to jsou docela špatné rukavice, ty bychom možná mohli taky, nebo když za co nejmín to ještě prodám asi, nejmín krystalů myslím. No za tohle, je prázdný. Tak, takhle to nechám být a jako můžem tam ještě zkusit, i když obluda, na to už bych asi musel mít fakt víc obratnosti, protože to je luk a to si nemyslím, že by úplně mělo padnout, no uvidíme. To už bývá těžší, no, zpravidla ta obluda mi přijde. Hlavně teď si budeme moc za chvíli otevřít zase další, to podzemí, že to je bomba. Jakože spokojenost, 220 jsem chtěl dát, tak dáme ještě třeba 10 pokusů na tornáda. Pár jich tady snad sundáme ještě. No, už i ty lukové nám dělají problém, koukám. Budeme z toho mít aspoň nějaký goldy. Tak, ještě pojďme do 20 hub, 20 hub nechám, uvidíme. Tohle bych měl dát, to je mage, bomba. Válečník by taky měl padnout ještě aspoň. Ne jo. No teda, tak ten teda,
Ten tam požral hodně hub, ok, dobré. A když tam máme ještě to jedno místo v inventáři, tak si dáme jednu věž takhle na závěr. Bomba. Boty na vara, ok. Jsou lepší určitě. No jasně. No tak pecka, bomba. Tak jo, dneska máme teda... Ok, tohle prodám. 2 miliony goldů, ok, tak to všechno půjde do obratnosti hnedka. Dneska tam máme 4 levely, což je podle mě huge. Máme ještě 200 touhy, takže možná, když se poštěstí, ono už tady tolik neexpí. No to asi ne. 221 už asi dneska nedám, to by byly asi velký oči. Ale jakože dobrý, až otevřeme další stíny, což by nám mělo padnout, tak tam bychom taky teoreticky mohli hned sundat třeba 4 podzemka. Takže to by mohlo být zase nějak aspoň level. No musíme teď, aby nám popadaly hlavně ty gemy, no. Abychom se trošku boostli, protože víte, že máme hodně. Kritik máme taky dobrý. A nebo to, nebo by to chtělo to, abychom si ty věci jednak víckrát vylepšili. A jednak by to taky chtělo to, aby... Abych měl ty runy a abych si mohl... Abych si tam mohl přidat na všechny věci vlastně. Aspoň do procentu, takže to by bylo hned do začátku 8% životů. Což 8% je poměrně hodně, vemte si, že teď 10% z mých životů je nějakých 800 tisíc. Takže 8% by bylo nějakých, řekněme, 650 tisíc. Což 650 tisíc životů je hodně. Tím pádem bychom se dostali na poměrně vysoký životy. S tím, že by pak šel třeba jeden gem na výdrž nahradit ještě obratností. No já bych nejradši potřeboval teď jako dostat tak 4 gemy na obratnost, no. Nebo kde to mám vzít, když chci hlavně ještě ten důl začít vylepšovat. A plus mi ještě padne to. Asi klíč od dalšího podzemí. OK, tak teď jako nebudeme mít úplně ty gemy, no. A to nás trošku zbrzdí, no. Protože to je dostat tu právě, no. Tak jo. Jo. Tak jo, dneska to bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jak říkám, mě chcete podpořit, je tady tenhle ten kód. Už vím o tom, že někdo z vás ho použil, takže díky moc, moc si toho vážím a budu moc rád za nějaký pěkný komentík. Dneska to byla docela jízda, tak doufám, že jste si video užili. Budu se těšit u dalšího videa, mějte se zatím krásně a u dalšího videa čus, haha.